Severský bůh falše, lží, lsti a mnoho dalších špatných vlastností. Řeč i samozřejmě o Lokim. Loki, nebo také Lopt, byl původně jotunský obr, ale uzavřel s hlavním bohem Odinem pokrevní bratrství a byl přijat mezi ásy. Často různým bohům, nejčastěji Thorovi, dělal potíže a pak jim pomáhal s jejich řešením. Loki byl hlavní příčinou smrti nejkrásnějšího boha Baldra. Baldrova matka Frigga si nechala od všech věcí, zvířat a rostlin přísahat, že Baldrovi neublíží. Později se Lokimu, který byl ale přeměněný na ženu, svěřila, že jedna větvička jmelí odmítla přísahat a toho Loki využil. Přesvědčil Baldrova slepého bratra Hóda, aby se zúčastnil oblíbené zábavy ostatních bohů. Vedl Hódovou ruku a nechal ho větvičkou jmelí zastřelit Baldra. Hela souhlasila, že Baldra z říše mrtvých propustí, když ho budou všechna stvoření oplakávat. Ale Loki se proměnil v obrni Tók a odmítl Baldra oplakat. Ásové se rozhodli, že Loki ho potrestají. Začali ho tedy hledat. Loki se schoval v horách a z nudy omylem upletl a vynalezl rybářskou síť. Když uviděl přicházet ásy, hodil síť do ohně a šel se schovat pod vodopád. Ásové z otisku v popelu upletli novou síť, kterou Lokiho chytili. Poté přivedli dva Lokiho syny Váliho a Narfiho. Váliho přeměnili ve vlka, který byl donucen rozsápat Narfiho. Z jehož střev udělali Lokimu pouta. Na obličeji mu kape jed z hada, kterého přinesla Skady. A proto u něj s miskou stojí jeho žena Sigyn. Čas od času ale musí plnou misku vylít. A tak vždy pár vteřin na Lokiho jed kape, což způsobuje zemětřesy. Spout se dostane až během Ragnaroku, při kterém stojí proti ásům a bojuje s Heimdallem. Oba se navzájem zabijí. Loki je syn Jotuna Farbautiho a bohyně Laufey. Má dva bratry, Helbindiho a Bíliesta. A jak jsem ji zmínil, uzavřel pokrevní bratrství s Odinem. Se svou ženou, bohyní Sigyn, má dva syny Narfiho a Váliho, jejíž osud jsem ji zmínil. S obrní Angerbodou splodil na Jotunheimu tři děsivá monstra. Obrovského vlka Fenrira, mořského hada Jormungandra a z jedné půlky krásnou ženu, z druhé hnící mrtvolu Helu, vládkyni podsvětí. V podobě Klisny se nechal oplodnit koněm Svadilfarim a porodil osminového koně Slípnira, kterého dal Odinovi. Loki je bůh falše, lží a lsti. Mileráci z bohu dělal žerty a zesměšňoval je. Pomocí své schopnosti změnit jakkoliv svůj vzhled a pohlaví na ně připravoval různé lsti a dělal jim tím problémy, které jim ale pak pomáhal vyřešit. Několik jeho vtípků zašlo až moc daleko, například smrt Baldra. Je také popisován jako bůh podvodník. Lokiho pochybné vtípky ale zapříčinily i spoustu dobrých a důležitých událostí. Například díky jednomu z jeho žertíků má Thor Mjolnir a díky dalšímu má Odin nejrychlejšího koně a tak dále. Pokud chcete více videí o severské mytologii, připojte se k našemu vlastnímu panteonu zmáčknutím lajku a odběru. Blížíme se k 500 odběrů. Neexistují doklady o tom, že by byl Loki organizovaně uctíván. Neexistují žádné chrámy, posvátné háje ani obřady. Jediné, o čem víme, jsou lidová pořekadla, jako například Loki pase své kozy nebo Loki seje oves. Tato rčení se vztahují k páře nad obzorem. Toť je ale k jeho uctívání vše. Pokud chcete vědět více o Skady, která ke spoutanému Loki mu přinesla hada, klikněte na tohle video, které je jen o ní. Ať jsou bohové s vámi.